Dobrý den, vítejte od druhého dílu. V seriálu Chalupáři se zdravotní středisko ve fiktivní vesnici Třešňová, ve skutečnosti Višňová, objevuje v několika epizodách. V epizodě Operace se Pepa Bláha zraní při nehodě na motorce a je přenesen do tohoto zdravotního střediska, kde ho ošetřuje doktor Motl. Bohuš Císař a Evžen Huml mu také pomáhají s ošetřením. Tato epizoda byla natočena v roce 1975 a natáčena byla převážně ve skutečné vesnici Višňová, která sloužila jako lokace pro vesnici Třešňová v seriálu. Doufám, že se ti informace líbily a pokud máš zájem o další informace o tomto seriálu nebo jiné téma, tak dej like, odběr a napiš do komentářů, co by si přál. Nashledanou.